sportu nejenže uděláte radost sobě i svému miminku, ale také pomůžete dětem, které přišly na tento svět předčasně nebo nešťastně. Hezký den! Vítejte v našem novém videu, ve kterém vám představíme něco mimořádného a zároveň užitečného. Máme tady pro vás limitovanou edici zavinovaček s velkým srdcem, které nejen, že udělají vaše miminka šťastnými, ale také pomohou podpořit skvělý projekt Spolku Malíček. A co je na těchto zavinovačkách tak zvláštního? Kromě toho, že jsou kvalitní a mimořádně pohodlné pro vaše miminka, tak z každého prodeje půjde až 20% na podporu Spolku Malíček. Tento spolek se zaměřuje na pomoc rodinám s nedonošenými a rizikově narozenými dětmi. Tyto limitované péřové sety v krásných designech jsou skvělé pro zdravý start do života nejenom všech zdravých novorozenců, ale i těch rizikových a předčasně narozených. Péřové prostředí je velmi důležité pro každého novorozence. Poskytuje mu pocit jistoty, bezpečí a tepla, který potřebuje nejenom k odpočinku, ke spánku, k přebalování, k převlékání i k prvním aktivitám, ale také při zvedání a chování v něžné náruči rodičů. A to není vše. Při nákupu těchto setů získáte zdarma přístup k webináři Mít peřinku není všechno, ve kterém se dozvíte o významu a využití peřinky a polštářku pro vaše miminko více. Co na to říkáte? Líbí se vám tento nápad? Ať už jste rodiče, budoucí rodiče, nebo někdo, kdo rád pomáhá druhým, tato limitovaná edice je tady pro vás. Proto neváhejte a pořiďte si ten nejpěknější set pro vás ještě dnes, protože jich není opravdu mnoho. A co více? Nákupem některého z těchto limitovaných setů nejenže uděláte radost sobě i svému miminku, ale také pomůžete dětem, které přišly na tento svět předčasně nebo nešťastně. Děkujeme.